Švedejka, z další nový jako survivalový hry Smaky. Čusík. Dneska tady máme lidi hru, která se jmenuje Muck. Jo, je to fakt divný název a vypadá to jako, že tam budeme se dát pusy. Ne, to je jedno. Dneska tady máme tu hru, je to free to play hra nová na Steamu, takže si to jdeme rovnou zahrát. Survival hra s nějakýma roguelike prvkama. Takže jsem na to celkem zvědavej, jak to dneska dopadne, protože vypadá to celkem docela dost dobře. Máme tady den číslo 0. Maky, kde seš? Jde v prdel. A mám, vidím tě, dobrý, já jsem se lekl, že nás to spavnul úplně kompletně někde jinde. Je tady nějaká houba. No, to vypadá to fakt zajímavě zatím. A šutr, jo, ono se dá i běhá. Počkej, ty potřebuješ 25 goldů na to, aby jsme to otevřeli? Se posrali, ne? Celkem by mě zajímalo, kde to sakra jako můžeme sebrat. Počkej, nech mi kámen nějaký. Ne, můj kámen. Jak se jmenuješ? Kámen. Tu kámen, no nevadí. Lidi, pokud byste chtěli pokračování z té hry, tak nezapomeňte prostě hodit like a když to bude přes 500 likeů, hodíme další pokračování. Nicméně, co Maky si našla? To jsou divný krávy. A jo, ježišmarja, no tak jsou fakt divný, oni hlavně levitujou trošku. No, prosím tě, hele, ten kámen, Maky, můžeš použít na to, aby si někoho i mlátila, jo? Aha. Jenom já jsem tě teďko ztratil pro info. A můžeš mi říct, kam se mi to, kam jsi šla? Dobrý, jsem u těch krav, jinde bych měla být. Já jsem taky u těch krav, ale nevidím tě. Počkej, ty jsi šla možná někam úplně tamhle do háje, možná. Jo, šla. Tak se vrať zpátky. Nepůjdu nikam, ty jsi šel daleko ode mě. Maky, já jsem furt na stejném místě. Ne, já jsem šla rovně. No, vidíš, tamhle jsi šel někam do hajzlu. No, že tady je to mnohem lepší než tady na planině. Co tady budeš mít na planině úplně? Barák. Hovno. Aby jsme přežili, protože v noci lidi přicházejí monstra, takže si musíme udělat nějaký základní nástroj. Maky, tím kamenem můžeš flákat do stromu, aby si ho zničila. Dobře. Takže to je vlastně takový ten základní nástroj. A ještě takový jako surové, když to tak řeknu. Jo, jako fakt vypadá zajímavě tohle, to teda musím říct. Odemko se nám dřevo teda teďko koukám. Jo. Nevím k čemu, počkej, open inventory a craft workbench, pojď pozor. Vážně, birč, nemůžeš kácet, takže tady je to úplně na hovno lokalita, Vašku. Potřeba na tu druhou, tady na tu druhou stranu, ha. Pardon. Kam jsem jako šla? Nikam. Hele, jinak budeme potřebovat za chvilku i jídlo, jo, já už mám skoro polovinu hápek. Jsi něco sežené? No, můžu jíst tu houbu. No, můžeš, no. Jsi sežené. To zajímá, počkej, houba? Můžu jíst. Jo, a dávám to normálně hunger, to je pohodička. Macha, aby se spíš neotrávil. Já jsem taky trošičku očekával to, že se možná otrávil. Jinak Maky, máme 18.00, jo. No co? No, bude noc? Ježiš, no tak bude noc. Budeš utíkat, jak jen můžeš. Dobře, takže budeme řvát. Je noc. Držubu. Ne, to je začíná noc. No, začíná noc. OK, hele, jinak, hele, mám workbench. Kam dáme workbench? Tady já jsem se ho teďka taky vycraftila. Dobře, tak máme každý svůj. Mám dva dokonce, hele. Nevadí. Ečkem můžeme dělat use. Můžeme je vytvořit šestku, dokonce i nějakou misku a první sekerku a nějaký pickaxe první. Takže to se celkem bude hodit, to bychom teda mohli asi udělat. Jinak potom si teda uděláme Maky nějaký baráček. Můžem. To by vypadá celkem zajímalo, jak to potom bude vypadat, protože no jsem na to fakt zdravý. Hlavně kde se bereme ty goldy, to by jako mě zajímalo. Dobře, tak já si udělám. Jo, počkej, já potřebuji ten bark právě, to uděláme ze dřeva. OK. Hele, mám sekerku. Máš taky už? Ano. Není fér, ty máš dřív, jak to? No, neseru se s tím, co si budem? Jak by mě zajímalo, jestli už můžeme tím pádem kácet i ten, co to je, to není oak, my máme oak teďko momentálně, co to je to druhý? Bříza. Jo, no ale v angličtině. Birč. Birč, jo, sorry, nehraju tolik Minecraft, abych to věděl. To tě neumlouvá. Fakt poslední dobou už moc to nevěděl, kolik ne, no. Dobře, já že bych potom teda jo, jako. Jo, můžeš. Jo, tak to je super. Já že bych potom udělal i ten pickaxe a že bych. Ten už mám taky. Kde to bereš všechno? Šmara, kraftím, ne? Kraftím. Bože. S tím neseru. Koukám, no, ale mám taky pickaxe. A potom tady můžeme postavit i furnensku. Na to potřebujeme 15 kamene. A cauldron, na to potřebujeme 10 kamene a 10 dřeva. Jinak, ale fakt ta noc začíná. Čímž na to světlo, jak to zapadá, úplně to je šílený. Vypadá to moc hezky. Právě, na to, že to je zdarma hra, tak to vypadá až moc dobře. Mně se to fakt jako líbí. O, vedle mě se spawnuje nějaký zombík. No, ale užívej. Nebo nějaký troll, nebo já nevím, co to sakra je. O, počkej, ho zabil. Mám coin. 12 coinů jsem získal z něho. No,
vidíš. Takže vypadá to, že ty coiny fakt dostáváte právě z těch monster. Dokonce teď mám i vít, hele. Ježišmarja, už tady vidím to, počkej, co to je? No, nějaký troll, nebo co to je, no? Já nevím, má to ocas. Cože, tak to není to, co jsem měl já. Tady, jak mi to tady běhá? WTF? No počkej, víš dole, zbytku, jdu po něm. Nechci říkat, možná mě zabije. Dobrý, ne, jsem tady. Já běžím k tobě. Běž, pojď, Maki. Tak, kámen, skvělý, a já jdu radši hezky tady jít. Bacha, za tebou jde. Prostě, já jsem dole, já jsem na hit, Maki. Nějak, by the way, to nevím, jestli jsem říkal na začátku, ale pokud lidi umřem, tak všechno přijdem a jsme úplně totálně v řiti, jo? Ha, dobrý, jsou mrtví. Počkej, jdu ti pomoct. Dobrý, mám ho, zmetku, křípni, ha. Macha, člověk. Člověk, to je teprve, počkej, on je 11 už ráno? Jole, konec noci, pobíhej všude možně, dej den 2, nebo den 1 spíš teprve teďko, jo? Počkej, jestli to zabije schválně, on to tady ničí, zmetek. Ne, tak uvidíme teďka, jestli se teda despauna nebo co. No, já čekám, jestli ho to denní světlo, jestli ho spálí třeba. Pozor, Maki, utíkej, ti pomůžu ještě. Ne, ha. Nezabíjej ho, má jeden hit, tak radši zdrhej. Dobrý, já jsem ho zabil. No, tak teďka jsme to ale nezjistili. Já vím, a mně přišlo, že mu to teda vůbec nic nedělalo teda, jo. Dobře, co s tím víte? Můžu ten vít papat? Já s tím můžu flákat, to si jak srandu, ne? To bych třeba nečekal teda, dobře, tak okej, tak to si aspoň s ním tu houbu. Počkej, ta houba mi nic neudělala. Trošku se obávám, jestli mi fakt nedostanu nějaký poison spíš z toho. O, ale červená ti dává HPčka, pozor, Maki. No vidíš, tak proto červenou nejes. No právě, že ti dává HPčka. Jo. Ty mě jak se posloucháš, viď? Sorry. Hele, tak já udělám furnensku a udělám i ten koldron, jo? Takže furnensku dáme sem třeba, tak. A ten koldron tak hned jsem dal sem. Nevím, k čemu se to zatím používá. Musel jsi tady dát taky. Pozdě, no. Jak jsem to říkal? A žádný, že jsem to říkal pozdě. Jinak mám koul a mám i ten flint, jo? Ale nevím, k čemu to zatím teda je, jo? Jinak mám teda 46 coinů, kolik máš ty? 45. Tak můžem otevřít nějakou česku, nechceš? Můžem. Hele, tady já si vyberu třeba tuhletu, jo? Tak za 25 coinů, jo? Oh, hele, já jsem si odemknul shirt, jako tričko. No vidíš. Ale jak to mám na sebe? No nevím. Makina už staví to, hrází nějakou nebo co? No jasný. Na vodu. Velmi zajímavé. Dobře, tak já jdu Makině pomoct. Jak prosím tě, Jiřej, to máš build, woodwall za... Teda, není to nic extra, jo, ale... Aspoň něco, viď. Postačí to. Jinak, potom tady dokonce můžu udělat... Ježišmarja, lidi, já můžu udělat... Já dostala upírský zuby, nebo co to je? Drákula. Z Maky bude Drákula. O, když máš M-ko, tak vidíš mapu. A kam se mi to dalo? Já právě taky nevím. Já vím, Maky, kam se ti to dalo. To nejsou věci, které by si dali na sebe, že budeš nějak vypadat, ale to je věc. Hele, a tady je čestka, kam můžem si dávat věci. O, super, taky vem. To je to věc. Nejde. To je věc, kterou máš jakoby v uvozovkách v druhém inventáři. Máš, když dáš tab, tak to máš nahoře vpravo. A když na to najedeš, tak ona ta věc ti dá nějaký jakoby statistiky. Třeba já dostal tu košili a ona mi dává prej větší damage, když budu ničit třeba nějakou věc. Co máš u kritikálu? Kritikálu? Uh-huh. 10%. No to mám taky. Max hit? 36. 48. O, hustý. To je možný, že to je ono. Jinak potřebuji nějaký jídlo. No, a jakože nutně. Já jdu hledat. Je, tady jsou modrý kytičky, beru. Hele, já jdu pozabít nějaký ty krávy, jo. Já ať z toho máme nějaký maso. Jasný, já jsem tady předtím sbírala jabka u těch krav. Jo. Dobrýčka. Počkej, Maki, on už je 21. Kurňa. To nestíháme. No. Zabět krávu. My si normálně tady furt neustále o něčem jenom bavíme a prostě to fakt nestíháme, no. Rychle, zap to. Mám krávu. Jo, já tady taky. Hele, už jsem zabil jednu krávu. Mám jedno maso z ní, jo. Mám dvě masa. Trošku jsem očekával, že z toho dostanu třeba nějakou kůži nebo něco takového, ale nedostal jsem vůbec nic, jo. Další maso. Je dobrý, že ty krávy nikam neutíkají. No, jakože poodejdou, ale jakože takový to, je, proč mě flákáš přes zadek? Sekerkou. Dělal jsi vůbec nějakou tu zeď? Ne. Aha. Ale udělám, nebo já si ještě beru teďko tady jednu tu houbu, protože jsem našel červenou, takže to se hodí. A jinak teda vezmu teda teďko to maso a dám ho teda do toho koldronu, podle mě tam se bude dělat nejspíš asi jídlo. A jinak mohli bychom si vytvořit i torčky. Máš nějaký, prosím tě, koul u sebe? Ne. Tak já udělám torčky a možná kolem nás se tím pádem nebudou spavnovat, jo, žádný. Dělám provizorní. Dobře. Maki, už běžej do hajzlu. Tak pojď ke mně, jinak zavírám. Du, zavři to. Ne, tady nejsi. Zavři. Dobrý, počkej, můj to ničej. No prdela. To jim bude dlouho trvat, to přežijem. Já doufám, počkej, tak si tady uděláme workbench. Provizorní, další. A já udělám ty torčky, jo. Hele, jednu torčku mám tady, tak počkej. Tak já ji dám sem. Moc to teda nesvítí. No, nevidím rozdílu. Právě. Hele, já furt přemýšlím nad tím, jak si udělat třeba nějakou, já nevím, on tady háže nějaký kosti.
No on měl v ruce nějakou kost, no. Hele, chceš vyzkoušet to maso? Nechci, já bych ho chtěla upít, ale na to teďka prdím. Hele, už bude ráno, už je 10. Vidíš, tamhle ten měsíček hezky zapadá. Jo, jasný. Makina vůbec neví. Ne, Maki, ježišma, teď tady je. Rychle běž. Jsem mrtvá. Aha, Makina mrtvá, dobře. No, máš tady pěkný hrobeček, ale já vezmu všechny věci, jo, a zrhám, jo. No, teda utíkáš, teď oni utíkají rychleji než ty. To je pravda. Jako mám 24 HPček, no. Oni po mně ještě k tomu házejí ty kosti. Tak já fakt doufám v to, že normálně chcípnou během toho dne. Mám 5 HPček, kolik jich tu je? Jsem mrtvej. Tak teďko to jsem reálně zvědavý, co se... Počkej, survive. Počkej, to je konec. Já myslel, že se tam připojíme ještě, že ty se respavneš. No, asi těžký. Těžko. Něco je to v podstatě jako hardcore v Minecraftu v podstatě. Jo. No, ale jako je to tady funny. OK, lidi, jelikož to byl jako takový první run, jako a první zkušenost pro nás dva, tak si myslím, že tady by to asi dneska stačilo. Bude to fakt jako asi krátký videjko, ale na můj styl docela funny. Taková ukázka. Jo, takže pokud byste fakt chtěli pokračování, kde bychom se třeba nějak naučili, co a jak už tam všechno můžeme dělat, nějak to vychytali, tak jo, napište to tak do komentářů a když tak se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Tak zatím, čus. Čus.